Ahoj bajkeři, 10. dubna 2011 a stojím pod Helštínem v místě výjezdní prémie Remerc a chtěl bych vám ukázat krásnou pasáž, kterou se přichystali pro závodníky na trase 92 km, protože nechceme jenom odměňovat nejlepší jezdce nebo jezdce, kteří vyhrají náhodně díky štěstěně v tombole. Připravili jsme si pro vás výjezdní prémii, při které můžete získat nádherné ceny. Loni tu hlavní cenu tvořil set zapletených kol Remerc s klouskami Tufo a stejně tak je tomu i letos a jsou tam ještě mnohem zajímavé ceny a prakticky podrobnosti najdete na internetových stránkách. Takže principem dovednostní soutěže výjezdní prémie Remerc je zdolat tenhle nejtěžší úsek výjezdu na Helštín, který bude při prvním výjezdu na hrad a tvoří ho zhruba 40 metrů dlouhá stojka, která začíná pod kameramanem, teď není vidět, kořenama, pak to začíná takovým nasekaným úvozkem, který končí tady. Kamera zkresluje, ale je tady nádherná skála, která když je pomazaná blátem nebo lehce vlhká, tak je tady docela problém to vyjet. No a na druhou stranu si myslím, že já jako, co se týká kondice, jsem už celkem troska s nějakými nakily nadváhy a na ježdění nemám čas, tak teď se pokusím udělat machra. Když jsem čerstvý a mám to od auta teďka asi 1 kilometr, tak vám ukážu, že to dá vyjet. Určitě výhodu budou mít kluci a holky na klopérech a na 29-palcových kolech, ale určitě se to dá vyjet i na normálním hardtailu. Myslím, že jdou mi jezdit na kole, aby to bylo i na trekkingu, ale je to jenom otázka volby převodu a přesunu těžiště, takže já se do toho pustím. Nebudu spekulovat, nebudu hledat stopu, vezu to naprosto rovně. Něco? Vypni kameru.